podle posledních zpráv připomíná dnešní Roztok obležené město. Muslimové dnes prorazili srbské obklíčení severozápadně od Sarajeva. K 36 letům vězení byl odsouzen bývalý seržant americké armády za vyzrazení vojenských tajemství Československu a Maďarsku. Dobrý večer. Severoněmecký přístav Roztok se dnes proměnil doslova v obležené město. Po týdnu násilností, které na několika místech Německa pokračovaly i v noci na dnešek, se právě dnes sjížděli do Roztoku tisíce těch, kteří před roztockou ubytovnou pro azylanty chtěli vyjádřit svůj nesouhlas s narůstajícími projevy rasismu a neonacismu. Ve městě i na příjezdových cestách proto zřídila německá policie množství kontrolních bodů, aby včas zadržela bojovné radikály levé i pravé. Odpoledne už v Roztoku demonstrovalo asi 6 tisíc lidí, ale dá se očekávat, že jejich počet večer dosáhne předpokládaných 15 tisíc. V pohotovosti je vyše 3 tisíc mužov špeciálnych jednotiek polície a spolkovej ochrany hraníc. Najmä štvede Lichtenhagen je dôkladne obklúčená a obsadená a napríklad dostať sa autom do Warnemünde je vylúčená vec. Po Roztoku sa neustále pohybujú kolóny policajných jednotiek, na každom dôležitom bode sú pripravené vodné delá a obrnené transportéry. Do zvukov sirén sa mieša hukot motorov hliadkujúcich policajných vrtuľníkov. Demonstrácia v Lichtenhagene má do týchto chvíľ pokojný priebeh a šarvátky či útoky na políciu hlásil len z kontrolných stanovíš, kde polícia zadržala množstvo ostrých predmetov, palíc, rakiet a iných zbraní. Pri incidentoch zatiaľ zatkli vyše 60 osôb. Zaujímavým momentom je i fakt, že do Lichtenhagenu prišlo desiatkami autobusov cestovných kancelárií i stovky zvedavcov a čumilov. Polícia sa obáva, že po zotmení môžu medzi nacionalistickými, ultrapravicovými skupinami a bojovkami ľavých a autonomistických hnutí vypuknúť zrážky a pouličné boje. Londýnská konferencia o Jugoslávii sa podľa vodcov bojujúcich strán i podľa názorov mnohých delegátov skončila vcelku úspešne. Dnes sa však začal naplňovať negatívny scenár jej dopadu. Srbi, ovládajúci 70% územia Bosny a Hercegoviny, dnes totiž dostali v podobe očakávanej moslimskej protiofenzívy pri Sarajeve do rúk diplomatický triumf. Môžu sa sami vyhlasovať za obeť konfliktu. Ich vodca Karadžič preto okamžite vyzval britského premiéra Majora, aby využil svoj vplyv na zastavenie proti útoku moslimov, ktorí na severozápade od Sarajeva prerazili srbské obklúčenie. V Sarajeve však narastajú obavy, že moslimi, ktorí sú podľa hovorcu vysokej komisárky pre utečencov Redmonda prenasledovaní rovnako ako Židia počas druhej svetovej vojny, dostanú po tomto vojenskom úspechu ďalšiu chuť bojovať. V indonéskej Džakarte sa zatiaľ ministri zahraničia hnutia nezúčastnených krajín pripravujú na septembrovú vrcholnú schôdzku tejto organizácie, ktorej hlavnou témou bude riešenie krízy v bývalej Jugoslávii. Veľké spory sa teraz vedú okolo návrhu Malajska, ktoré žiada o vylúčenie srbsko-černohorskej Jugoslávie z hnutia nezúčastnených krajín za zločiny proti ľudskosti v Bosne a Hercegovine. Předák bosenských Srbů Radovan Karadžič dnes oznámil, že v souladu se závěry londýnské konference začaly jeho jednotky demobilizovat a stáhly z města Goražde 1000 vojáků. Goražde ležící jihovýchodně od Sarajeva kontrolovali Srbové více než 4 měsíce. Karadžič dále prohlásil, že demobilizace jemu podřízených jednotek bude pokračovat ve spolupráci s velením mírových sborů OSN a že oni budou informováni spolupředsedové londýnské konference David Owen a Cyrus Vance. Okolo 24 tisíc príslušníkov amerických ozbrojených síl je priamo zapojených do leteckého hliadkovania nad južným Irakom. Aj dnes štartovali z paluby lietadlovej lode Independence k pravidelným letom južne od 32. rovnobežky. V zakázanom pásme nezaznamenali žiadne aktivity irackého letectva. Podľa dnešného vydania denníka Washington Post, ktoré sa odvoláva na nemenovaného činiteľa americkej armády, je zákaz irackých lietadiel nad južnou časťou krajiny iba prvým krokom v kampani proti Sadámovi Husajnovi. Do úvahy podľa denníka prichádza možné bombardovanie vojenských cieľov a vytvorenie bezpečnostnej zóny pre juhoirackých šítov. Irak dnes uviedol, že vytvorenie zóny bez leteckej prevádzky v južnej časti štátu je súčasťou plánu spojencov na otrhnutie tejto oblasti od zvyšku krajiny.
Uzavretie trvalého prímeria s povstaleckou organizáciou Hezbe Islámy, ktoré by malo ukončiť takmer 3 týždne trvajúce ťažké boje v Kábule, dnes oznámila afgánska vláda. Podľa hovorcu ministerstva obrany, prímerie nadobudlo platnosť na poludnie miestneho času. Hezbe Islámy dnes oficiálne potvrdila zodpovednosť za včerajší útok na 3 ruské lietadlá na kábulskom letisku, pri ktorom bol jeden stroj zničený a 4 ľudia utrpeli zranenia. Lietadlá boli určené na evakuáciu ruských diplomatov a ich rodín. Bývalý seržant americké armády Roderick Ramsey byl dnes odsouzen k 36 letům vězení za prokázané vyzrazení vojenských tajemství Severoatlantické aliance Československu a Maďarsku. Za svou špionážní činnost obdržel dnes 30-letý Ramsey v letech 1983 až 86 pouhých $20,000. Ramsey byl pro spolupráci s Východem naverbován svým nadřízeným Clydem Conradem, který byl v loňském roce odsouzen za špionáž na doživotí. Conrad získal za své strategické informace od Československa a Maďarska v průběhu 10 let $1,200,000. Československý důstojník pozorovatelských sil OSN v Somálsku major František Petráš byl včera spolu se svým egyptským kolegou zraněn v hlavním městě Mogadišu. Na jejich vůz označený symboly Spojených národů zahájili palbu místní ozbrojenci, když předtím oba vojáci odmítli na jejich příkaz zastavit. Major Petráš byl zraněn na hlavě a podle agentury Reuters jeho stav nevyžádal hospitalizaci v místní nemocnici. Libanonská prosýrsky orientovaná vláda zrušila voľby v oblasti v trojdňovom generálnom štrajku na protest proti prítomnosti sýrskych jednotiek v krajine počas volieb. Podľa ich názoru táto skutočnosť negatívne ovplyvňuje priebeh hlasovania. Na uliciach Bejrútu sa objavili tanky a obrnené vozidlá, ktoré majú zabrániť prípadným nepokojom. Predseda libanonského parlamentu Husseini odvolal svoju demisiu, ktorú podal minulú nedeľu na protest proti volebným úspechom pro iránsky orientovaného hnutia Hizbolách. Osud prvých libanonských všeobecných volieb po 20 rokoch zostáva teda nejasný. A nyní už k informacím z domova. V malostranské vinárně u Tří zlatých hvězd se včera večer sešli k soukromé večeři český premiér Václav Klaus a bývalý československý prezident Václav Havel. Pan prezident Václav Havel, stále to tak říkám, se už delší dobu zabývá studiem ústav a pochopitelně také ústavou českou. Těmito slovy zdůvodnil Václav Klaus svou schůzku novinářům. Václav Havel se vyjádřil k přípravám české ústavy. Především a hlavně by to měla být dobrá ústava, to znamená logická, vnitřně propojená, tedy nikoli kompilát rozmanitých nápadů, rozmanitých jednotlivců. Musí to být konzistentní celek, který bude mít hlavu a patu. Pro mne není nejdůležitější, kdo bude prezidentem nebo zda budu kandidovat. Pro mne je důležitý zájem země. Pakliže se musíme rozdělit, pokládám za důležité, aby Česká republika přijala brzy dobrou ústavu. Václav Havel se také vyjádřil ke svému možnému návratu na českou politickou scénu. Jak jsem už řekl dříve, mám svůj plán. Doufám, že lepší, než měl prezident Beneš. S nedostatkem smyslu pro můj humor jsem byl za tento svůj výrok předmětem mnoha žertování, ale skutečně mám svůj plán, ale teď vám ho ještě neprozradím, řekl na závěr Václav Havel. V Košiciach sa dnes začal 5. zjazd demokratickej strany. 145 delegátov z celého Slovenska na ňom hodnotí doterajšiu činnosť strany a zároveň pripravuje aj zmeny v jej stanovách a programe. V súvislosti s výsledkami posledných parlamentných volieb i súčasnou politickou situáciou predseda strany Ján Holčík povedal, že Slovenská národná rada získala ľavicovo-nacionalisticko-populistickú orientáciu, čím je priamo ohrozená demokracia. Je preto na nás, aby sme sa znovu zmobilizovali, povedal Ján Holčík. Nesmieme rezignovať, musíme vyburcovať najprv sami seba a potom aj naše okolie. V podobnom duchu sa niesli aj príhovory hostí, zástupcov ODU, Maďarskej občianskej strany, Asociácie sociálnych demokratov, ODS, Strany zelených, KDH a Občianskej iniciatívy za spoločný štát, po vystúpení ktorých bolo rokovanie zjazdu demokratickej strany neverejné. Dnes zasadala Rada kresťansko-demokratického hnutia. Ešte počas rokovania Ján Čarnogurský informoval novinárov. Rada KDH splnomocňuje, pokiaľ ide o ústavu, splnomocňuje poslancov KDH v Slovenskej národnej rade, aby zaujali konečné stanovisko ku celkovému návrhu ústavy na základe toho, ako budú zohľadnené alebo nebudú zohľadnené pripomienky, predovšetkým KDH, ale prípadne aj ďalších poslaneckých klubov, ku tomuto predloženému návrhu ústavy, tak, aby návrh ústavy
o ktorom bude Slovenská národná rada hlasovať, bol demokratickým návrhom, ktorý zabezpečí demokratický režim na Slovensku. Tohtoročný 29. august nebol v Banskej Bystrici taký pompézny ako po iné roky. Ústredné oslavy 48. výročia Slovenského národného povstania sa presunuli smerom k hlavnému mestu Slovenska a tak sa v centre povstania oslavovalo skromnejšie. Niekoľko tisícové mítingy sa nekonali, chýbali aj politické špičky. Možno o to bezprostrednejšie bolo stretnutie asi 500 obyvateľov mesta a priamých účastníkov odboja pri pamätníku SMP, ktorých prišli pozdraviť podpredseda federálneho zhromaždenia Jozef Stank, jediný žijúci člen revolučnej Slovenskej národnej rady Martin Kvetko, Alexander Dubček a ďalší hostia. Po úvodnom položení vencov k hrobu neznámeho bojovníka odznelo niekoľko príhovorov, vyzdvihujúcich význam povstania a jeho odkaz, spočívajúci najmä v spojení síl proti akejkoľvek forme totality. Ďalej už pokračovali oslavy v neoficiálnom duchu, prehliadkou novej expozície pamätníka a programom, v ktorom sa o dobrú náladu starali spevácké, tanečné a divadelné súbory. V popoludnejších hodinách sa v areáli pamätníka uskutočnila beseda s historikmi o najnovších poznatkoch z dejín odboja na Slovensku. Slovenský premiér Vladimír Mečiar podle vyjádření předsedy SDL a místopředsedy Slovenské národní rady Petra Weisse ve svém pátečním vystoupení v ústavně právním výboru Slovenské národní rady posunul čistě odborný problém do politické roviny, čímž záměrně skandalizoval SDL a jejího poslance Lubomíra Folgaše. Vladimír Mečiar včera řekl, že zájmy poslanců za SDL jsou destruktivní a rozkladné. Prohlásil to při projednávání návrhu ústavy Slovenské republiky. Spor mezi poslanci SDL a HZDS byl o termínu nabytí účinnosti ústavních článků, které kodifikují zřízení emisní banky a vytvoření celního území Slovenské republiky. Lubomír Folgaš prohlásil, že vytvoření celního území Slovenské republiky a zřízení emisní banky by v současné době bylo v rozporu s platným federálním zákonodárstvím. Oproti tomu Vladimír Mečiar apeloval na členy výboru, aby si uvědomili, že odloží-li se účinnost těchto článků, nelze vytvořit celní unii mezi Českou republikou a Slovenskou republikou a dojde k hospodářskému rozvratu republiky. Otázku hlasování poslanců SDL při čtvrtečním přijímání ústavy Slovenské republiky odmítl Peter Weiss komentovat. Strana demokratické levice bude podle jeho slov od premiéra Slovenské republiky Vladimíra Mečiara požadovat okamžitou omluvu. Již delší dobu se u nás diskutuje o tom, zda je nutné, aby na činnost policie dohlíželi tzv. Občanské bezpečnostní komise, a když ano, tak s jakými kompetencemi. Řada poslanců České národní rady považuje jejich činnost za zbytečné nahrazování kontrolní funkce parlamentu. Komise jsou poradní, iniciativní a kontrolní orgány a my jsme jim určili ten rozsah tedy těch pravomocí tak, aby mohli samozřejmě pracovat, to znamená, aby mohli být seznamovány se skutečnostmi, které potřebují pro svoji práci, ale aby zároveň nemohli zasahovat tedy do té řídící a personální pravomoci těch jednotlivých služebních orgánů v policii. Je asi podstatné, že jste se dnes dohodli na kompetencích. Jsou podle vás dostatečné? Já bych řekl, že za daného rozložení politických sil ty kompetence jsou poměrně rozsáhlé a pokud by parlament tyhle kompetence neokleštil, tak já si myslím, že občanské komise budou mít dost pravomocí, aby udrželi tento mocenský orgán pod kontrolou veřejnosti. Sporné zůstaly dva body. Jeden je způsob vzniku těch občanských komisí. V podstatě poslanci a já jako zástupce resortu navrhujeme, aby občanské komise byly voleny obecními zastupitelstvími, kdežto občanské komise trvají na tom, nebo jejich verze je taková, že by měly být voleny přímo při příležitosti voleb do zákonodárných sborů. To je jedna věc a z toho také vyplývá způsob financování těch občanských komisí. Oba body, u kterých k dohodě nedošlo, budou do Českého sněmu předloženy v alternativním znění. Vlastní legislativní proces ale nebude rozhodně jednoduchý, protože občanské komise mají mezi poslanci řadu odpůrců. Velmi nepopulární se stala například jejich snaha zasahovat do operativní činnosti ministerstva i nižších složek. Současný stav, kdy komise pro svou práci v podstatě nemají zákonné opodstatnění, je také nežádoucí. A tak otevřená zůstává otázka, kdy se zákon přijmout a zda jej vůbec bude možné přijmout v té podobě, jaká dnes byla dohodnuta.
Nejméně 5000 osob zůstalo bez přístřeší a kolem stovky bylo zraněno poté, co se tajfun Omar přehnal nad americkým tichooceánským ostrovem Guam. Oznámil to dnes náměstek guvernéra Guamu Frank Blass. Americký prezident George Bush prohlásil Guam za postiženou oblast a přislíbil poskytnout ostrovu veškerou pomoc. Na rozdíl od Omara, hurikán Andrew už neničí pobřeží Spojených štátov amerických. Obyvatelia nejvíc postihnutých oblastí se však budou s jeho následkami stretávat ještě dlho. Podle posledních zpráv si tento přírodní živel vyžiadal takmer 30 obetí na životoch a materiální škody dosahující 30 miliard dolárov. Mnohí z několika milionů evakuovaných se teraz vracají do svojich domovů. Pre 250 tisíc z nich však vyčínanie vetra znamenalo stratu strechy nad hlavou. Tým nejvíc postihnutých tým dopravují lietadlá americké armády materiálnu pomoc. Troch mrtvých a 7 tisíc hektárov lesa má na svedomí veľký požiar, ktorý už čtvrtý deň zúri v oblasti asi 50 kilometrov na západ od Katovíc v Poľsku. Do boja so živlom nasadili okrem 4 tisícov mužov aj 22 lietadiel, 4 vrtulníky, policajné vodné telá a armádne tanky. Do likvidácie požiaru sa zapojili aj hasičské zbory z Ostravy, Bruntálu a Karvinej. Prevládajú však obavy, že by sa mohol pre sucho a vietor šíriť a preto z prilahlých obcí už evakuovali 10 tisíc ľudí. Tak to už byla dnešní poslední informace. Já vám přeju příjemný zbytek večera a nashledanou zítra. V newyorské zoologické zahradě představila samica kriticky ohrozeného leoparda sněžného poprvý raz veřejnosti svoje mláďatá. Leopardica Shanti, která přišla na svět v zoologické zahradě, porodila koncem mája dvě samičky a jedného samčeka. Tyto vzácné zvířata se vyskytují vo vysokých horách střední Asie a v zajatí ich chovají iba několik desítek. Rozmnožování leopardů sněžných alebo irbisů v zajatí zůstává vzácnou událostí najmä proto, že velmi těžko znášají daždivé podnebí a sú náchylní k bežným chorobám.